Zdravím, mé jméno je Dominik Soukyník, jsem redaktor časopisu Fotbal netradičně a dneska jsem si pro vás připravil taktickou analýzu hry týmu, který se jmenuje AS Dream. Ale ještě než začneme, chtěl bych vás upozornit, že 7. ledna vyšlo nové číslo časopisu a už 7. února se můžete těšit na další, které bude plné skvělých článků. Pokud se o fotbal zajímáš víc, určitě si příště i ukázku sníh o Murinovi, kterou napsal Lukáš Práža. Teď už se ale dostaneme k mé analýze. AS jezdím poslední roky vždy obsazoval přední příčky v sérii A, ale nikdy z toho nebyl titul. Minulý rok dokonce ztráceli pouhé čtyři body na vedoucí Juventus a Římané pokaždé patřili k těm týmům, které dávají v lize za celou sezónu nejvíce gólů. Od nové sezóny ale tým trénuje velmi emotivní bývalý hráč Říma Eusebio de Francesco, který přišel ze Sassuola. A možná i proto mají v této sezóně se střílením gólů problémy dokázali dát pouze 30 gólů z 19 zápasů, což je v porovnání s ostatními týmy bojující o titul velikánský rozdíl. Problém bych ale neviděl v trenérovi, ale v odchodu nejlepšího hráče Říma minulé sezóny Mohameda Salaha, který momentálně válí v Liverpoolu. V této sezóně dokonce v italské nejvyšší soutěži vyhráli pětkrát pouze 1-0, přestože mají v průměru 18 střel na zápas. Na druhou stranu se můžou pišnit výbornou obranou fází, Udrželi už 11 tisných kont a inkasovali pouhých 14 gólů z 19 zápasů. Právě v obdržených gólech je vidět rukopis nového trenéra, protože jeho tým nehraje až tak atraktivní fotbal, ale hraje ze zajištěnější obrany. Řím v posledních letech v Evropě nic velkého nepředvedl, ale letos dokázal vyhrát jednu z nejtěžších skupin ligy mistrů. Mezi nejcennější skal patří určitě jednoznačná výhra nad mistrem Anglie. Teď si představíme klíčové hráče Říma, jako prvního jsem vybral levého obránce Kolarova, který přišel do Itálie v letech 2017 z Manchesteru City a od té doby předvádí fantastické výkony. Je zodpovědný při činnosti, ale také velmi často podporuje útočnou fázi. Díky skvělé kopací technice zahrává většinu standardních situací a má z celého týmu nejvíce asistencí. Pak jsem zvolil belgického založníka Radu Naingolana. Mezi jeho největší přednosti patří agresivita, odebírání míčů, klíčové přihrávky a zakončení ze střední vzdálenosti. Je na tom dobře i rychlostně a technicky, proto se často pouští do souboje jeden na jednoho, ale zároveň je silný i v kombinaci. Je velmi postivý i do obrany, protože díky jeho fyzice dokáže celý zápas běhat nahoru dolů. Tento záložník patří podle mého názoru k jednomu z nejlepších v celé Itálii. Další hráč, kterého jsem vybral, je Edin Dzeko, který od roku 2015 dokázal střelit zájez už 60 gólů. Minulý rok dokonce vyhrál tabulku střelců. Čeko není ale důležitý pouze kvůli gólům. Dokáže podřít spoustu míčů a poté je sklepává na volné spoluhráče nebo prodlužuje hlavou do volného prostoru, kam si zabíhají křídelní hráči. Ten ho využívá i při obraných standardních situacích, kdy je volný na přední tyči, což můžete vidět nyní na grafice a odvrací centrované míče soupeře. Pak jsem vybral Perotyho, který je rychlý, úspěšný v soubojích jeden na jednoho a je to společně s El Sharavim jediný hráč, který je schopný udělat rozdíl individuální akcí jeden na jednoho. A poslední hráč, kterou jsem vybral, je brankář Alison. Nejen díky tomu, že dostal nejméně golu série A, ale hlavně díky jeho skvělé hře nohou. Vůbec se nebojí riskantní rozehrávky, díky které AS často překoná pressing soupeře. Je velice podobný Edersonovi z Manchesteru City. Nyní už si představíme herní styl týmu, Řím nastupuje v rozestavení 4-3-3, s tím, že Derosi je defenzivní záložník, takže bychom vlastně klidně mohli říct 4-1-2-3. V obrné fázi ale vzniká rozestavení 4-1-4-1, protože křídla se stahují na úroveň ofenzivních záložníků. Obě křídla se zároveň často stahují do středu, aby otevřeli cestu ofenzivním bekům, kteří poté mají celou lineu pro sebe a mohou využít své individuální schopnosti a skvělé centry. Pravé křídlo poslední zápasy hrával Patrik Šik, ale není to pro něj úplně ideální pozice a musí se zvyknout na jiný herní styl, než praktikovala Sampdoria minulou sezónu. Z začátku sezóny tam hrál převážně El Sharavi. Dalším otazníkem je post záložníka vedle Nainggolana. Nejčastěji tam hrává Stratman, který je defenzivnější než Pellegrini, ale ani jeden z nich není v této sezóně tak kvalitní. Proto tento post vidím jako slabinu Říma. De Rossi je symbol Říma, obrovský bojovník, ale věk už prostě nezastaví. Pořád je skvělý ve skluzech a v osobních soubojích, o tom se vůbec nebudeme bavit. Ale ve velkých zápasech už příliš nestíhá. Proto by se mělo vedení pohlížet po novém defenzivním záložníkovi. A nebo více využívat Maxima Gonalonce. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více dopodrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy top 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. V neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka kde ti to bude příjemný. Výkop Říma není nějak složitý. Většinou jde míč přes defenzivního záložníka na beka, který nakopává míč na Jacka a ten má poté na výběr ze čtyř spoluhráčů a může buď míč prodloužit, nebo ho sklepnout. Když se zaměříme na rozhrávku Říma od brány, tak můžeme vidět, že oba stopeři jsou před vápnem a beci na hraně vápna. Alison většinou rozhrává přes Kolarova, který poté kombinuje se záložníky, který se snaží co nejrychleji dostat míč na Perotyho a ten je schopný se prosadit tedy na jednoho a poté už hledá ve vápně Edina Jacka, který hlavou dává gól. Pak je tady ještě možnost, že soupeř bude presovat velmi vysoko a nenechá jim rozhrát přes obránce. V tom případě ale na hřiči vzniká spousta situací jeden na jednoho. A Alison se svojí kopací technikou úplně v pohodě najde Edina Jacka, který mít sklep na Perotyho a už vzniká situace 5 na 5 a to už je pro soupeře velmi nebezpečné. Většina otočních akcí Říma začíná u krajních beků, jelikož jsou velmi ofenzivní a hlavně proto, protože od stoperů ani od derosyho prostě nepřijde moment překopení v podobě nějaké průnikové přihrávky. Florenzi posune míč na šika, ten poté sklepává Night Golanovi, který buď může vystat svoji pumelici na bránu, a nebo ještě hledá lépe postaveného Žeka, který obstřel na zadní tyč dává gól. Pressing Říma vypadá tak, že se Žeko postaví mezi dva stopery a celý tým čeká na rozhrávku brankáře. Když dostává stoper míč, je okamžitě atakovaný Perotym a Kolarov tím pádem okamžitě přebírá pravého beka a celá formace se posouvá tak, aby soupeř neměl žádné volné hráče, kromě druhé strany, kam by se stihli hráči AS samozřejmě přesunout. Pokud je soupeř šikovný jsou jeden na jednoho, je tento prsník velmi riskantní, protože stačí jednou tento souboj prohrát a okamžitě na hřiště vzniká přečíslení. Hřím ale takto presuje pouze na útočné polovině. Pokud soupeř drží míč někde na úrovni Sformuje se do rozestavení 4-1-4-1 a čeká v bloku. Jediný, kdo se snaží atakovat hráče soupeře je Jeko a Nainggolan. golanovo místo zabere šik, aby soupeř mohl hrát pouze do strany, kde nehrozí pro AS až takové nebezpečí. Šikovi formace 4-3-3 příliš nesedí a tak vám ukážu, jak by mohl změnit své formaci, aby se Jeko i šik pravidelně objevovali v útoku. Zvolil jsem formaci 3-5-2. Pozici třetího stopera zabere Jesus. Oba krajní beci jsou velmi ofenzivní a proto si myslím, že pozice wingbacka by pro ně byla naprosto ideální. Defenzivně záložníka by hrál Derosy, box to box záložníka -Golan a ofenzivního záložníka s minimem defenzivních povinností by hrál Peroty. Myslím, že je natolik kvalitní na míči, že by tuto pozici v pohodě zvládl a vyřadil bychom tím sestavy Strotmana. A pak je tady útočné duo Jeko Šik. je i přes svou výšku rychlý s dobrým driblinkem a proto by si tito dva mohli rozumět. Žeko by sklepával míče, a štík podnikal na za obranu. Věřím, že by tato formace mohla Římu fungovat a přinést více golů do sítě soupeře. Řím ještě často při postupném útoku využívá přenesení těžiště hry za obranu, což by při této formaci byly míče právě na wingbacky, kteří by zabíhali za obranu soupeře. Patrikovi se bohužel zatím příliš nedaří, ale musíme doufat, že se opět dostane zpátky do formy a všem ukáže, proč se vlastně stal nejdražším hráčem v historii klubu. Pokud máte nápad na nějakou formaci, která by Šíkovi pomohla, určitě pište do komentářů nebo na Instagram a rád se s vámi o tom pobavím. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a budu se těšit u dalšího. Čau čau.